Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JIS-118 se věnuje využití trigonometrie v praktických úlohách. Příklad číslo 1. Sílu o velikosti F465 N rozložte na dvě složky tak, aby s ní svírali úhly o velikosti alfa 68 stupňů 30 minut a beta 74 stupňů 10 minut. Vypočítejte velikosti složek. Všechny trigonometrické úlohy řešíme pomocí obrázků. V tomto případě sestrojíme sílu F a k ní naneseme úhly alfa a beta. Úhel alfa pod sílu F, úhel beta nad sílu F. Úhel alfa svírá síla F s neznámou složkou F1 a úhel beta se silou F2. Při skládání sil doplňujeme obrázek na čtyřúhelník. Proto koncový bod síly F1 spojíme s koncovým bodem síly F a koncový bod síly F2 také s koncovým bodem síly F. Získáme tak čtyřúhelník ABCD, ve kterém jsou vždy dvě protilehlé strany rovnoběžné a stejně velké. Proto AB je rovno CD a AD je rovno BC. Do náčrtku doplníme některé další úhly, které budeme potřebovat k výpočtu. Takže kolem bodu C úhly alfa s čárkou, beta s čárkou a při vrcholu B úhel gamma. Určíme velikosti některých úhlů. Můžeme si povšimnout, že dvojice úhlů alfa s čárkou, beta, beta s čárkou leží mezi dvěma rovnoběžkami. Proto jsou úhly alfa s čárkou střídavé a v našem případě mají stejnou velikost. Také úhly beta a beta s čárkou jsou střídavé úhly a také budou mít stejnou velikost. Dále můžeme vyjádřit úhel gamma z trojúhelníku ABC. Gamma se rovná 180 stupňů minus alfa plus beta s čárkou, což je 180 stupňů minus 69 stupňů 30 minut plus 74 stupňů 10 minut. Na úhel gamma nám tak zbývá velikost 36 stupňů a 20 minut. Dalším krokem je výpočet zbylých složek, tedy síly F1 a F2. Sílu F1 můžeme vyjádřit pomocí trojúhelníku ABC na základě sinovy věty ve tvaru F1 lomeno sinus beta s čárkou se rovná F lomeno sinus gamma. Pak síla F1 se rovná F krát sinus beta s čárkou lomeno sinus gamma po dosazení 465 krát sinus 74 stupňů 10 minut lomeno sinus 36 stupňů 20 minut. Síla F1 pak má velikost 755 N. Posledním krokem je výpočet síly F2. Použijeme stejný trojúhelník ABC, ale sinovou větu vyjádříme v jiném tvaru. F2 lomeno sinus alfa se rovná F lomeno sinus gamma, takže síla F2 je F krát sinus alfa lomeno sinus gamma, tedy 465 krát sinus 68 stupňů 30 minut lomeno sinus 36 stupňů 20 minut. Síla F2 pak má velikost 735 N. Příklad číslo 2. Vrchol věže stojící na rovině vidíme z určitého místa A ve výškovém úhlu alfa 39 stupňů 25 minut. Přijdeme-li směrem k jeho patě o 50 metrů blíž na místo B, vidíme z něho vrchol věže ve výškovém úhlu beta 58 stupňů 42 minut. Jak vysoká je věž?
Také v tomto případě budeme postupovat pomocí obrázku. Vykreslíme rovinu, na které leží věž i místa, ze kterých je věž pozorována. Takže rovina, věž a vrchol věže pozorujeme ve výškových úhlech. Vyznačíme body, ve kterých sledujeme výškové úhly a jeden z nich je alfa a druhý beta. Vzdálenost těchto dvou bodů je 50 metrů. Při vrcholu alfa je bod A, při vrcholu beta bod B, patu věže jako bod C a vrchol věže označíme jako D. Při vrcholu C je pravý úhel a doplníme ještě další úhly, beta s čárkou při vrcholu B a při vrcholu D úhly gamma a delta. S pomocí určení těchto úhlů vypočítáme požadovanou výšku věže. Takže doplníme zbylé úhly. Nejprve úhel beta s čárkou. Beta s čárkou leží vedle úhlu beta, takže jsou to úhly vedlejší a pro jejich velikost platí, že je 180 stupňů. Beta s čárkou se pak vypočítá jako 180 stupňů minus beta a její velikost je 121 stupňů 18 minut. Úhel gamma můžeme vyjádřit z pravouhlého trojúhelníku BCD, takže gamma je 90 stupňů minus beta, tedy minus 58 stupňů 42 minut. Úhel gamma pak má velikost 31 stupňů a 18 minut. Z trojúhelníku ABD pak vypočítáme úhel delta, neboť delta se rovná 180 stupňů minus součet alfa plus beta s čárkou. Jednoduchým výpočtem zjistíme, že úhel delta má velikost 19 stupňů a 17 minut. Dopočítali jsme všechny úhly a můžeme dopočítávat některé strany. Nejprve stranu BD, což je odvěstná v trojúhelníku ABD pomocí sinovy věty. BD lomeno sinus alfa se rovná AB lomeno sinus delta, odtud vyjádříme, že BD je AB krát sinus alfa lomeno sinus delta. To je 50 krát sinus 39 stupňů 25 minut lomeno sinus 19 stupňů 17 minut. Délka BD je pak 96,2 metrů. Strana BD je zároveň přeponou v pravouhlém trojúhelníku BCD. Strana CD je pak výška věže. Z tohoto pravouhlého trojúhelníku můžeme stranu CD vyjádřit pomocí funkce sinus ostrého úhlu jako CD lomeno BD. Výška věže CD se pak rovná BD krát sinus beta, což je 96,2 krát sinus 58 stupňů 42 minut. Snadno vypočítáme, že výška věže je 82,2 metrů.